Portugalska, kteří dnes vyzvou dalšího z účastníků světového šampionátu na domácím hřišti. V Praze v Portugalsku vyzvou reprezentanty Tuniska. Samozřejmě jasné, že Portugalci budou favoritem, i když se ještě dnes budou muset obejít bez Cristiana Ronalda, který ještě je stále ponořen do bujarých oslav při vítězství Realu Madrid v Lize mistrů, ale i bez něj by kvalitativně Portugalci samozřejmě měli Tunisany přehrát, i když na druhou stranu Tunisko určitě bude chtít také ukázat, že je právoplatným účastníkem mistrovství světa v Rusku a že se s ním bude muset počítat. Tady je sestava Portugalska, v brance bude Anthony Lopes, obrana zprava Ricardo Pereira, Pepe, Diaz a Rafael Guerreiro, před nimi William Carvalho, dále Adrien Silva, João Mario, no a vepředu Bernardo Silva, André Silva a také Ricardo Quaresma. Tak vypadá sestava Portugalska, tohle už je ta Tuniska, v brance bude Hassan, obrana Nagoes, Benalouan, Meriach a Haradi, před nimi Štěry, dále Sassi, Slity, Kaoui, Padri a na hrotu bude Khalifa. Saber Khalifa, to je možná pro některé z vás známé jméno, Boris, který by se měl starat o góly. Je to hráč, který nějaký ten čas působil v Marseille, když si nějak výrazně místo nevybojoval, když je putoval po hostováních, ale objevil se v Evropě, takže samozřejmě je možné, že někteří z vás jej postřehli. Stejně tak jako třeba Elise Skiriho, který kope za Montpellier, nebo třeba dalšího z obránců Jona Benalouana, který patří Leicesteru City. I když je samozřejmě jasné, že pro nás všechny jsou známější rozhodně hráči Portugalska, pořadující evropští šampioni, určitě budou chtít udělat díru do světa i na světovém šampionátu. Jak se jim tam bude dařit, to je samozřejmě otázka, na kterou neznáme odpověď a určitě ji nebudeme znát ani po tomhle měření sil s Tuniskem, i když tady by měli být favoritem. Přátelské utkání mezi Portugalskem a Tuniskem právě začalo. Věřme tomu, že to nebude žádná hra na výsledek, že opravdu hráči budou chtít ukázat maximum a tím pádem se budeme moci těšit z většího množství gólů a pohledných akcí. Samozřejmě, že někteří hráči stále ještě bojují o místo na světovém šampionátu, protože ne všechny výběry jsou konečné. Ale první akce Tunisanů, Kaoui a roztahuje hru na levou stranu. Konec ale nepřišel centr z kopačky Slityho, takže Tunisané pokračují kombinací ve středu pole, ale tam dobře zapracoval André Silva. Guerreiro. Přišel balón a byl to čistý zákrok a je tu šance Tuniska, která končí první střelou, nakonec nemusel Anthony Lopes zasahovat, ale tohle byla první velká šance, kterou měli Tunisané. Až moc místa tam dostali borci v červeném a Kaoui že netrefil branku. Tady je Fernando Santos, borec, který by měl dovést v roli trenéra Portugalsko k dalšímu velkému úspěchu, je mu 63 let. V minulosti vedl také reprezentaci Řecka a stál na střídačce třeba Benfiky či Sportingu Lisabon. A tady je Nabil Malul, to je pro změnu trenér na druhé straně. 55letý Tunisan, který převážně pamatuje na svá angažmá právě v Tunisku a v domácí soutěži, ale vedl také třeba reprezentaci Kuwaitu. No určitě se on i jeho tým těší na mistrovství světa, protože Tunisko má velice atraktivní skupinu, která bude ve světě určitě hodně sledovaná, protože je v ní nalosovaná také kromě Panamy Belgie a Anglie. Nebo určitě z černých koní turnaje. A Tunisko bude chtít překvapit právě tohle duo. Vůbec se nepočítá s tím, že by Panama mohla ohrozit nějak postup Belgie či Anglie, ale Tunisko to je právě ten tým, který by mohl překvapit. Pozor ale na první šanci Portugalců. Quaresma chtěl vypálit z úhlu, ale byl tam dobře ubráněný. Kdy se tam skvěle vrátil a přerušil tuhle portugalskou akci. Tady ještě jednou snaha Ricarda Quaresmy. Ten balon si dal ale daleko od nohy
João Mário. Balon zpátky k Diasovi. Otázka obrany je asi nejtěžší při pohledu na reprezentaci Portugalska a odhadování vlastně toho, jak by mohla uspět, protože dnes vedle Pepeho hraje právě Ruben Dias, právě 21letý fotbalista, který vlastně v reprezentaci debituje, tím hrál jenom v mládežnických, ale podařilo se mu celkem dobře adaptovat se na dospělý fotbal, vzhledem k tomu, že patřil k tahounům Benfiky v téhle sezóně. Teď může sledovat, jak se podaří ho spoluhráčům dovést ke konci další akci, ale končí to pouze pádem točícího Ricarda Pereiry. Tady je další šance Tunisanů a první řádný zákrok Antonio Lopeze. Tentokrát už musel dávat pozor na střelu na branku. Tady ještě jednou ten zákrok na druhé straně, kdy Kouí odzbrojil Ricarda Pereiru. Tady se znovu otevírá prostor pro Portugalce, ale ta přihrávka od Adriana Silvy byla trošku ovlivněna tím obranným zákrokem jednoho z hostujících hráčů. Podle rozhodčího to faul nebyl. Na zemi končí slitování, tady se pískat nebude. João Mário. Tohle by měl být roh, pokud by samozřejmě ale míč došel až mimo hřiště, což se nestalo. Tady ještě jednou João Mário, jeho skvělá práce. Ale abych to dopověděl, tak právě na stoperské dvojici nejznámější jména Pepe a Bruno Alves. V jeho případě samozřejmě už je otázka, jak bude stačit tomu tempu. Ty z vás, kdo nesledujete pravidelně stopu těchto hráčů, tak v 36 letech Bruno Alves působí v Rangers ve skotské lize. Další ze stoperů, kdo je k dispozici kromě Rubena Diase, který hraje také Jose Fonte, současně působící v čínské lize. Další chybička Tunisanů v rozehrávce, jenomže Ricardo Quaresma balon neudržel. Tam odzbrojený pozorným Škyrim. To je právě jeden z těch hráčů, kteří působí v Evropě. To odchovanec Montpellieru a už se probili do základní sestavy. V téhle sezóně zaznamenal 4 góly a také 1 asistenci. V reprezentaci je to pro něj teprve 3. start, takže ještě má co ukazovat na mezinárodní scéně. Zajímavá myšlenka, ale tohle bude dlouhé na Kalifu. Si samozřejmě Ricardo Pereira bez problému pohlídal. Minuta vazování Hanadího. To zkusil hned do vápna, ale tam to měl opravdu hodně těžké Badrí, který se tam ocitl v obležení hned 4 hráčů a Portugalci si bez problému balon vzali do své moci. Quaresma hezky patičkou předal balon dopředu, útok podporuje také Guerreiro, jeho centr. Kdyby to vypadalo na výběh brankaře, ten si to nakonec rozmyslel, dobře udělal. Štěstí pro Tunisko, ale tahle akce Portugalců neskončila ohrožením branky. Když už jsme byli o tom představení skupiny, ve které bude hrát Tunisko, tak se samozřejmě hodí představit si také, co čeká Portugalsko na mistrovství světa, zatímco vy si můžete ještě jednou prohlédnout parádní nabídku Ricarda Quaresmy. Portugalce nejprve bude čekat hned na úvod vlastně šlágr skupiny B, kdy se utkají v vzájemném souboji se Španělskem, no a pak budou hrát také s Marokem a Iránem. Pozor na další snahu domácích, už končí u Adriana Silvy. Nesení hry na pravou stranu a z první tam zkoušel Ricardo Pereira předávat ten balón na kopačku Bernarda Silvy. Z toho bude mít trošičku těžší s rozpoznáváním, protože hned 3krát mají Portugalci v sestavě borce s příjmením Silva. Samozřejmě Bernardo Silva z Manchesteru City s 11, dále André Silva s 9 z AC Milan a také Adrien Silva z Leicesteru City.
Úvodních 8 minut je za námi. Tím sledujeme celkem vyrovnaný zápas. Náznaky jsme viděli na obou stranách, ale čekáme na první vyloženou příležitost, které se budou muset Anthony Lopez nebo Wes Hassen opravdu předvést. Nagoes. Škiri. Si předává dopředu. Hadadí. Znovu se k němu vrací balon. Ještě jedna zasekávačka, ale ten míč mu odskočil od nohy a toho dokázal okamžitě Pepe využít. João Mário. André Silva se pokračuje po pravé straně. João Mário už je u míče v pokutovém území, končí na zemi, ale rychle se postavil zpátky na nohy a dostává se do šance. Nakonec ten balon skončil mimo hru a nebude se pískat vůbec nic, jenom z toho bude odkop od branky. Je sympatické, že João Mário při téhle první příležitosti šel zpátky na nohy, nezůstal ležet. Když, jak jsme viděli, tak šlapák tam asi byl. Z tohohle pohledu to zas až tak vážně nevypadalo. Nakonec, ať už to faul byl nebo nebyl, Meriáhovi to prošlo, ale pozor tady na obrovskou šanci. Jen tak to režie stihla, ale také je jasné, že Ricardo Quaresma skórem zatím nepohnul. Co se tam stalo? Vážná rozehrávka, podívejte se, možná kdyby to Quaresma zkusil z první, dopadlo by to lépe. Byly tam ale dva doteky a Quaresma přestřelil branku. Carvalho. Portugalci zase kombinují v zadních řadách. Diaz. Vždycky to myslel, Ricardo Quaresma zase chtěl patičkou přiklepávat do běhu Guerreirovi, který podporoval ofenzivu, ale tentokrát si to hostující fotbalisté pohlídali. Hezký centr do vápna, hlavička, ke které se dostal André Silva, ale neměla golové parametry. Už 11 gólů dokázal tenhle 22-letý útočník vsítit v reprezentačním dresu v 20 zápasech, to není vůbec špatná bilance. Ale určitě byla očekávání vyšší, hlavně v sérii A, kdy ve 24 duelech dal jenom 2 góly. Jeho obranu ve druhé polovině sezóně to zas až tolik neodkoupal, respektive byl spíše střídajícím hráčem. A byl také využívaný samozřejmě na evropské scéně. V evropské lize těch gólů dal 6 v 10 zápasech. Byl jedním z tahounů svého týmu. Škiri. Rychlá kombinace, byl tam schovaný za obránci Badry, ale k němu se nakonec balon nedostal. Portugalci se snaží hodně vysoko presovat, ale tím není znát nervozita na hostech. Krom toho jednoho momentu, kdy Quaresma využil rozhodné rozehrávky svého soupeře. Možná teď přijde další příležitost, ale Bernardo Silva míči zatím nedostal. Ještě ale dostane jednu příležitost. João Mário. Pereira, Carvalho. No, otočka. Asi měla dopadnout trošku lépe, ale stále drží balon, takže je úkol splněn. Nakonec ale mít stejně zpátky u stoperů. Pepe na Diase. Rafael Guerreiro. Carvalho. Hezká nabídka dopředu, João Mário, ale nezvládl zpracování podle svých představ. A nakonec to je hostující celek, který se možná dostane do šance.
náběhu tam je se 7 Kauí a nakonec tam dobře zasáhl s 15 Ricardo Pereira. A nebyla to ruka. Vlastní tváře si srazil ten balon. Tady ještě jednou, že jo, Mário, a další zákrok, který nebyl ohodnocen jako nedovolený. Quaresma. Mário vůbec mu nesedl ten balon na kopačku a bude z toho vazování pro Tunisko. Si pro změnu nerozuměli zase hráči Tuniska vepředu. Alif asi nabíhal trošičku jinak, než ho očekával jeho spoluhráč Slity. V poslední chvíli dokázal Adrien Silva zpracovat ten balon. Výhoda pro Portugalce. Quaresma. A tam už nabíhá André Silva, Quaresma tím postupuje sám, zkusil to vzít na sebe, ale jeho rána neměla takové parametry, aby skončila v vzdálenějším horním minglu, tak jak Quaresma očekával. Ještě jednou skvělá práce Bernarda Silvy, který vlastně celou tu akci započal. Asi nemělo smysl centrovat či nahrávat, protože jak André Silva, tak i João Mário byli dobře obsazení. Byli tam proti přesile. Pak Quaresma měl dobrou střeleckou pozici, ale nedokázal skoordinovat tu svoji ránu podle představ. Guerreiro. A další nedorozumění. Ofenzivní kombinace Portugalců. Teď si to ještě mohou dovolit. Teď svým způsobem o nic nejde. Stále je to jenom příprava. Mistrovství světa je ale za rohem. Mimochodem poslední přípravní zápas Portugalci nezvládli, hlavně tedy první poločas. Hráli s Nizozemskem a prohráli 0-3 po golech Memphise Depaye, Ryana Babela a Virgila van Dijka. V prvním poločase vůbec nestíhali tempo Nizozemcům. Ve druhém poločase se to otočilo, ale vlastně ani přítomnost Ronalda ničemu nebyla, protože Cancelo se nechal vyloučit. A v 10, přestože měli Portugalci převahu, tak už s výsledkem nic neudělali. Hráli tedy 0-3. A to byla první prohra od konfederačního poháru a prohře z Chile po prodloužení v semifinále. Respektive po penaltách. Ten zápas, kdy Portugalci skončili po penaltách už po 3 sériích, když ani jeden ze střelců nedokázal z prvních 3 střelců proměnit penaltu. Dokonce Chilené byli 100%. No, od té doby vlastně Portugalci prohráli právě s Nizozemskem. Pase o 3. místo přehráli Mexiko, také nastavení. A pak postupně v kvalifikaci přehráli jak Faerské ostrovy, tak Maďarsko, Andoru a Švýcarsko. No a neprohrávali ani v přátelských zápasech. Výhra nad Saudskou Arábií, remíza s USA a také výhra nad Egyptem. Teď se ale budou muset v čele s Antonem Lópezem Portugalci dávat pozor na standardku Tuniska v 17. minutě. Vysané mají ve svém kádru dost kvalitních hlavičkářů. Sami vidíte ty vytáhlé postavy, že převyšují obranné řady Portugalska. Určitě Benalouan, kterého také ten balon míří, ale ocitli se tam u něj hned 3 hráči. A podle toho to také dopadlo. Pepe to byl, kdo odklízel míč do bezpečí. Také už má to nejlepší za sebou, ale stále je na něm vidět, že to portugalské srdíčko má. Mohl by být hodně platným hráčem, když teď propadl, ale byl přistrčený. To z toho záběru nebylo úplně zřejmé, ale bylo to tak. Pepe je faulován ve vlastním pokutovém území. Tady to uvidíme. Jeho zásadní problém je v tom, že je to opravdu horká hlava. On se nesmí nechat vyprovokovat, hlavně pak v Rusku, protože kdyby zbytečně oslabil svůj tým, tak za prvé by to nebylo poprvé a za druhé by to mohlo mít pro Portugalsko samozřejmě fatální následky.
z hlediska postupu ze skupiny a dalšího působení v turnaji. Naguez. Znovu míč je hodně aktivní, krouví se sedmičkou, ale nakonec toho nic nebylo a je tu protiútok na druhé straně, ale tohle bude těžké pro Andreho Silvu. Benaluan. Dávka na slepo. A Tunisko se teď bude muset dostat z obležení. Konec to je vyřešeno. Zpětnou přihrávkou až k Meriahovi. Meriah, to je jeden z hráčů, který působí v tuniské nejvyšší soutěži. V čtvrtém celku. Klub Sportiv Sfaxien. Další snaha Tunisanů rychle přejít dopředu, ale Haradi byl zastavený pozorným Kadem Pereirou. Po druhé vytlačil své protihráče, tentokrát Slityho. Tady ještě jednou fantastický obranný zákrok. Nahuánův nákop. Offside zastavuje Tunisko. Mimochodem samozřejmě oba týmy čekají ještě další přípravné zápasy. Ten další Portugalců se můžete těšit také na obrazovkách Nova Sport 1. A bude to určitě ještě o dost zajímavější duel, protože Portugalci vyzvou Belgii. Tunisko to se utká i s druhým týmem skupiny B. Nejprve tedy bude hrát s Tureckem a pak generálce na mistrovství světa zve Španěli. André Silva zkusil to, ale ne. I tohle se stane špičkovému fotbalistovi. Teď se André Silva hodně ukopl, ale z tohle nikdo samozřejmě tragédii dělat nebude. Zbytečně to uspěchal, byl v záklonu. Ale toho to také dopadlo. No a Silva na Silvu a na Silvu, tahle spolupráce zatím funguje. O tom není pochyb. Když v tom určitě já i mnozí komentátorští kolegové občas budeme mít hokej. Herreiro. André Silva. Adrien Silva. Zkusil to individuálně, ale nakonec to nevyšlo. Portugalce ale i tak drží dál balón Carvalho. João Mário nenahrál přesně. A je tu znovu rychlý kontr na druhou stranu. Padrí chtěl přihrávat přesně doprostřed průnikovou přihrávku, ale ta neprošla přes stopery. Bernardo Silva. Na pravici má Quaresmu, který dostane míč. Hned 3 Portugalci jsou v pokutovém území, Quaresma odcentroval, je tam André Silva, tentokrát je to gól! Ta první hlavička Silvovi nevyšla, ale teď už se André Silva trefuje a Portugalci ve 22. minutě vedou 1-0. Posledních pár minut to viselo ve vzduchu, ne že ne? Zase až tak daleko Hasan od úspěšného zákroku nebyl, ale hlavička mířila k teči. Smooth center byl navíc vynikající, tam úplně vypadl ze hry Naguez, který zůstal jako přikovaný na trávníku a André Silva přes něj přelétl a umístil přesně svůj projektil z hlavy. Na tomhle nebylo vůbec nic špatně z portugalské strany. Dokonalá akce, dokonalé zakončení, 1-0. A určitě také pozitivní věc, že Estadio Municipal de Braga se
svým způsobem probrala ze spánku, protože zatím se moc fanoušci neprojevovali. Mimochodem Tunisko nad evropským soupeřem na evropské půdě naposledy uspělo v roce 1983, kdy porazilo 2-1 Maltu. Od té doby nedokázalo žádném ze zápasů na evropské půdě proti evropským celkům vyhrát. Maximálně remizovalo, a to jenom v roce 94 se Slovinskem, v roce 98 s Rumunskem, v roce 2002 s Portugalskem a pak také v roce 2007 s Rakouskem 0-0. Jinak všechny zápasy prohrály. No a pozor, teď mohlo být vyrovnáno. Zajímavá příležitost, znovu to byl Kaoui, který pálil hodně blízko branky Antonio Lopeze, ale dobře to dopadlo pro Portugalce. Je zajímavé, že největší výprask schytali Tunisané od Irska 0-4. Přestože právě hráli už s Portugalskem, Německem či Španělskem. Ta 30 let čekají na vítězství. Ale už se jim to zase vzdálilo tím, že samozřejmě dostali první gól. Na druhou stranu času na reakci je dost. 20 minut v prvním poločase, celý druhý. Když je spíš pravděpodobné, že Portugalci by měli náskok navyšovat, protože už získávají převahu. Dneska opravdu hrozí jenom z těch rychlých kontrů. Bernardo Silva. João Mário. Pepe. Herrero. Quaresma. Patrná kombinace Portugalců. Teď už se rozjíždí na plný plyn. Herrera. Hezky se protáhl až ke střele, ale ta byla zablokovaná. Rohový kop pro Portugalsko. Dobrá práce Meriaha, který nepustil tu ránu. Hanku Hasena. Centru z pravé strany a následné hlavičky padl první gól, tak uvidíme, co teď. Znovu to bude Quaresma, podobný balón a málem podobný výsledek. Tentokrát to byl z 13. Ruben Díaz, kdo se dostal k zakončení, ale přišel tam úspěšný blok. Ale málem z toho byla akce jako přes kopírák na 2-0. Carvalho. Quaresma se hlásí o balón, tam také João Mário, který má balón, ale zase byl zablokovaný. Tentokrát Harady tam byl dobře postavený. Herrero. André Silva. Odzbrojený. A navíc se ten balón otřel ještě od něj, takže vhazují hosté. No zase si Tunisko zahrává s tou rozehrávkou vlastního brankaře. Konec Portugalci ale získávají balón až na vlastní polovině a moc si ho neužili na té útočné, když už to neplatí. Tunisko má v posledních 10 minutách opravdu problém udržet se na balónu. Teď se Quaresma vyloženě řeklo od pískání nedovoleného zákroku. A byl málo s tímhle úsekem hry rozhodně nemůže být spokojený. Se očekává, že jedničku na mistrovství světa nebude, ale zase ale bude to Balvuli, kapitán, borec, který už má odchytaných 70 zápasů za reprezentaci. 33letý brankař, který
pravděpodobně pádem bude startovat na posledním světovém šampionátu. Noah Zassen má přece jenom před sebou budoucnost. 23 a třetím brankařem do party je z Riadu Farouk Ben Mustafa. A ještě také Muaz Ben Šerifa, 26letý brankař. 4 má k dispozici stojící trenér. Tenhle balon bude dlouhý na Andreho Silvu. Podívejte se, Tunisko má v tuhle chvíli opravdu problémy se základní rozehrávkou. João Mário se výborně uvolnil. André Silva ale následně nedokázal přiťuknout balon ke spoluhráčů. Myslím, že to byl Quaresma, kdo byl nejblíže. A tak se bude pokračovat znovu od Anthonyho Lopéze. Trenér Portugalska Fernando Santos zmiňoval, že ho strašně mrzelo, že musel nechat doma tolik hráčů, kteří vlastně zažili ten úspěšný evropský šampionát. Třeba i střelec toho vítězného gólu Eder nebude na mistrovství světa. Ale prostě počítal s aktuální formou a také se zdravotním stavem a u některých to prostě neklaplo. To prostě někdy ve fotbale chodí a nejen ve fotbale. Výborná práce Bernarda Silvy, který skvěle přečetl hostující rozehrávku. João Mário se k míči nedostane. André Silva ano, ale po druhé zápase mu hrubě nesedla střela. Na druhou stranu po té první následovala hned následující, ze které byl gol. Uvidíme, jestli tak nebude i v tuhle chvíli. No i to, jak mu nesedla, tak málem docela dobře dopadla. Tři na střely. Tady máte pohled na střídačku, kde je samozřejmě ještě plno známých jmén. Bruno Alves, Manuel Fernandes, José Fonte, João Moutinho, João Guedes, Mario Rui, Cedric Soares či Beto. Už jsem zmiňoval, samozřejmě chybí Ronaldo, ale na něm samozřejmě bude také hra stát. Portugalci ale potřebují nehrát tím stylem všechno na Ronalda. Musí prostě hrát týmově, jinak na mistrovství světa nejde uspět. I když samozřejmě jeho přítomnost by měla Portugalce zvednout ještě o level výše. Quaresma. Herrero. Diaz a po něm Pepe. Šičku teď zadrhla. Poslední přihrávka celou akci a nakonec si tak Portugalci přichází o balon. Že tentokrát žádné vzrušení před Hassanem, ale podívejte se, jaké mají hostující hráči problémy s tím dostat balon od vlastní branky, tím, že z toho nebyl rohový kop. A nakonec to vymyslel celkem zajímavě nakonec. Ale ten odkop nenašel nikoho ze spoluhráčů, João Mário ten míč vybojoval. Adrien Silva. Bernardo Silva napravo má Pereiru, zatím postupuje sám, až teď předává balon krajnímu obránci. Jeho centr zastavený, opět výborným blokem Meriaha. Portugalci budou vazovat. Jak se jednou trefil v kvalifikaci na mistrovství světa.
poslední fázi Tunisané postoupili o bod před Kongem. Získali 14 bodů se skorem 11-4. 4krát inkasovali. V skupině krom Konga měli Libii a Guineu. Nesmut centr. Milan odvrátil jenom k Bernardo Silvovi. Pereira a další rok pro Portugalce. Mario, nádherná rána 2-0. Tak asi o moc lépe střela hráči sednout nemůže. Tohle byla paráda. Portugalsko vede 2-0. Už jsem chtěl začít mluvit o tom, jak se tenhle rok nepovedl a podívejte se, João Mario. Neuvěřitelná půmelice. Tohle nepotřebuje komentář. S tímhle nemohl Hasan dělat absolutně nic. No, 25letý záložník West Hamu. Respektive Interu Milán. Ve West Hamu byl na hostování. Ukazuje, že stále nic nezapomněl ze svého fotbalového umu. Přijde odpověď Tunisanů, ne. Pepe se tam dobře zcvaknul s Guerreirem. Vesto jenom out, 10 minut před koncem prvního poločasu. Ale zase hned přišla ukázka toho, že Tunisko po inkasované brance touží potom zareagovat, ale tím ani v tom případě to nevyšlo. Teď je dost silně možné, že se rýsuje další gólová akce. André Silva. Roh, Portugalsko. A nebo ne? Vypadá to, že rozhodčí nakonec rozhodl přesně naopak. A rozhodl správně. Mezitím už se rozvíjí akce zase na druhé straně. Pepe mu propadl ten balón a málem se Khalifa dostal do zakončení. Konec to vyřešil Ruben Díaz. Je asi ukázkou toho, jak se chopit šance ve svém klubu. Letos v létě se posunul z B týmu do A týmu Benfiky a hned nastoupil do 24 zápasů v lize. Dokonce dal 3 góly z pozice stopera. A jeho cena za ten rok vyletěla z 1 milionu eur na 14. Tomu nevadilo to, že Benfica skončila až na druhém místě. 7 bodů za mistrem portugalské ligy FC Portem. Na druhou stranu Benfica skončila před svým hlavním rivalem Sportingem Lisabon. Mimochodem
pokud zamíříte na dovolenou do Lisabonu, tak doporučuji návštěvu muzea Benfiky Lisabon. Opravdu nádherná podívaná. I samozřejmě samotný stadion. Je hodně podobný tomu na Emirates. Je pozor na Tunisko, tohle vypadá hodně zajímavě a je to gól! Badry snižuje na 1-2, 39. minuta. Tunisko se přece dočkalo využité příležitosti. Vypadá to, že to nebyl Badry, ale Slity. Nic to ale nemění na tom, že Tunisko snižuje. Naim Slity. Ta 20letý útočník Dijonu. Plně volno. Na pravé straně. Ne, tak byl to opravdu Badry. Naim Slity nahrával z pravé strany a jeho kolega Anis Badri snižuje na 1-2. No, druhá trefa v reprezentaci. Trefil se v kvalifikaci proti Kongu. Mal důležitý gól, protože právě v tom zápase, kterém se neremizovali, s Kongem ho vlastně odřízli. Šance postoupit. I Tunisané mají samozřejmě za sebou přáteláky, které se odehrály v březnu. Porazili Irán a také Kostariku, takže ukázka toho, že se umí poradit s týmy, které se účastní mistrovství světa. Je ale pozor na faul. Skiri to přehnal s důrazem souboji s Joanem Máriem. Další standardní situace, další možnost Quaresmy ukázat svoji kopací techniku a vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby to zkusil přímo na bránu. Je to sice z hodně súhlu, ale Ricarda Quaresmu už samozřejmě také dobře známe. Já bude chtít trumfnout Joao Mária. Co se týče tedy pohlednosti branek. Je tam také Guerreiro. To je ještě varianta číslo 2, ale asi méně pravděpodobná. Quaresma to zkusí na branku, ale těsně ji přestřelil. Navíc rukavice asi nebyla připravena. Ještě jednou nejprve ten jasný faul, tam nebylo o čem. A následně střelecký pokus Ricarda Quaresmy. No a zase tu máme úprk na druhou stranu. Nagles. 20 Slity, který asistoval u gólu Tunisanů. Tady máte potvrzené střelce, nejprve André Silva, pak Joao Mário a následně Anis Badri. Všechno je tedy otevřené, ale Tunisko bude muset začít mnohem lépe pracovat v defenzivě. Ale samozřejmě k taktickým pokynům poslouží poločasová přestávka, která už se nezadržitelně blíží. Mal určitě bude mít co říci svým svěřencům. Hadari. Hodně aktivní je ze sporu Skiri, který se podnikl náběh po levé straně. Z něj tentokrát nebylo, naopak je tady Adrien Silva.
Bernardo Silva. Pereira. Bernardo Silva. Adrien Silva, Bernardo Silva. Nádherná přihrávka na Quaresmu. A ten ji Redovi vrátil. Portugalci mají více ze hry. Dá se to poznat nejen z těch čísel, které nám teď režie nabízí. První pohled by se zdálo, že je to i víc než 57%, ale na začátku bylo vyrovnané a to tomu pravděpodobně přispělo. Teď sice ruka v podání Kalify, ale ten byl také Rubenem Diazem přistrčený, takže se píská faul. Jen těžko mohlo ovlivnit. Guess. Odvážný průnik, nakonec se dostal s míčem až do vápna, padá, ale tohle byl čistý souboj, rameno na rameno. Ten pád si vlastně mohl sám, tak jak se snažil vyhnout té srážce. Ještě 30 vteřin před námi, pravděpodobně se bude možná minutka nastavovat. Quaresma poděkoval za ten dlouhý balon a hned se také omluvil. Nějaké zdravotní problémy v Véze. Nalland. Myslel to hezky, ale jeho přihrávka přesná nebyla. Rejno odvrací na autové vazování. Rozhodčí nakonec se nastaví ani vteřinku navíc. Viděli jsme hodně zajímavý první poločas, který byl plný šancí. Portugalci měli více ze hry a také otevřeli skóre, když se trefil André Silva ve 22. minutě. Po něm nádherně ve 34. zvolil João Mário, ale Tunisané dokázali snížit. O 5 minut později se trefil Badri a stav je tak po poločase mezi Portugalským a Tuniskem 2-1. Jsme zpátky obrazem v Praze, je před námi druhý poločas přátelského zápasu mezi Portugalskem a Tuniskem. Viděli jsme zatím 3 góly, jeden z nich byl moc krásný, ten dal João Mário na 2-0 ve 34. minutě. Před ním se trefil André Silva a po něm také Badri, hostující hráč, který z toho udělal takové menší drama v tomhle přáteláku. Na druhou stranu, co přinese druhý poločas, to je ve hvězdách. Také už se v Praze začíná stmívat. Dá se očekávat, že samozřejmě uvidíme ve hře nějaké náhradníky. Tady vidíme třeba Manuela Fernandese, který už se dostává do provozní teploty. Tohle je stojící hráč Maloul. Jeden z obránců, levý obránce. Oba trenéři určitě budou chtít vyzkoušet ještě nějaké ty varianty, jak zamíchat se sestavou, jak něco změnit. Uvidíme, jestli ty změny přijdou hned na úvod druhého poločasu, nebo ještě trenéři počkají. Samozřejmě času je dost. Je také otázka, jestli třeba nepřijde ta varianta s tím, že se budou chtít trenéři nechat tuhle sestavu opravdu otestovat v nějakém větším počtu minut. Nebo jestli budou chtít ve všech těch přátelských zápasech prostřídávat.
Fanoušci Portugalska se samozřejmě užívali ten první poločas. Skoro tomu napovídala průběh hry také. Takovouhle podporu by určitě Portugalci rádi i na mistrovství světa. My se můžeme podívat ty gólové momenty. Tohle je gól Andreo Silvy. Mu naservíroval balon krásně na hlavu Ricardo Quaresma. Chytatelná hlavička, ten centr se Quaresmovi opravdu fantasticky povedl. Ještě lépe se ale povedla střela, kterou vyslal na branku Tuniska João Mário, protože byl opravdu nechytatelný projektil ze 34. minuty. Uvidíme, jestli ten nám režie nabídne, protože hráči už se dostávají na hřiště. Nabídne. Na tom odvrácení nebylo nic špatně, ale prostě když pak hráči sedne střela tak, jak sedla Mariovi, to je prostě nechytatelné. Tím jednoznačně nejhezčí moment zápasu. Nic na tom nezměnil ani gól Badriho, který snižoval na 1-2. No, po téhle akci, kdy obrana Portugalska nechala na pravé straně plně volného Badriho a ten si věděl rady. Antonio Lopez také nedostal moc nárok na to s touhle ránou něco udělat. Čas mezi Portugalskem a Tuniskem začíná se 2 změnami, na každé straně 1. Malou vystřídal Haddadiho, tam je to obránce za obránce. A na druhé straně dohrál Rafael Guerreiro hned po 45 minutách a nahrádil ho s 19. Mario Rui. Jsou teda první změny. Mario Rui, 27letý levý obránce, tam je to vyloženě kus za kus, který kope za Neapol. S ním bojoval o mistrovský titul, přispěl v 25 zápasech bilancí 2+4. Bude starý dlouhou dobu. Patřil AS Řím, kterém tedy nejprve hostoval, pak ho AS koupilo, uplatnilo opci a o rok později, co si zamířil na hostování do Neapole, tak si ho Neapol koupila. Pozor tady, João Mário a jeho další šance, ale tentokrát mu rána nesedla tak, jak v prvním případě. S tímhle neměl Asen moc velké problémy. Madrid rozjíždí proti akci a nevypadá to vůbec zle. Smyčkou tam se snaží projít ten z hostujících hráčů, ale dopadlo to podle představ. Pocit, že režie nám neposkytla jedno střídání, jestli dobře vidím, tak je tam tenhle muž, ano. Safidina Kaujo, jednoho z těch aktivnějších hráčů, nahradil Ben Yusuf. Ať jsem byl přesnější, tak tady Fakhreddin Ben Yusuf. Takže v kádru Tunisanu jsou hned 2. Na hřiště jenom jeden, ještě Siam Ben Yusuf by se mohl dostat padně na hřiště. Takže ty změny byly 3 na začátku poločasu.
Silva. Přihrávka dopředu neprošla, tak je to znovu šance pro Tunisko, třeba i vyrovnat. Znovu je u balónu Badri, střelec prvního gólu, ale tentokrát se k zakončení nedostal a Portugalci pomalu se snaží prodrat zpátky dopředu. A teď nepříjemná srážka. Kterou asi více odnesl jeden z Tunisanů. No, vypadá to, že krvavé zranění má i André Silva. Nic příjemného nebylo. Asi se Silvou se srazili hlavami. A tady máme zase trio. Coutinho, Fernandes a Fonte, kteří případně mohli přijít na plac. A to na rozkouznutý red. No Silva, ten to má ještě dobré, ten to odnesl relativně dobře. Stal to na zátylek, což ho tak nerozhodilo, ale on tím nárazem si pravděpodobně zkousl red. Vidíme tam krvavé zranění, ale ten náraz, který tam schytal zase, ten byl dost vážnější. No, vypadá to, že oba by měly být v pořádku. Zase už na hřišti je. Silva, ten ještě musí zastavit krvácení. Malul poprvé u míče. Čistý zákrok. Dneska bude vhazovat. Chtěl rychle rozehrát, tomu moc neumožnil podávač balonu, kterému to přece jenom trochu trvalo. André Silva je zpátky na hřišti. Badri. Přihrávka, kterou Khalifa nespracoval, ale Tunisané zůstávají u míče. Přijdeme, že Portugalci hrají až moc pasivně v úvodu druhého poločasu. Khalifa. Zinohal Mari potlačil ten balon, ale právě João Maria táhne protiútok Portugalců. Konec rozhodčí bude pískat faul právě na portugalského záložníka. Proměnil se střídačkou Sasy. Pískaný zákrok, bych pravdu řekl, tak si teď nejsem jistý, který rozhodčí pískal, jestli ten na polovině Portugalců nebo až ten druhý. Případně pískat se dali oba. To byl nepříjemný atak na koleno. Se samozřejmě Portugalcům nelíbí, protože asi by se žádnému hráči nelíbilo, kdyby po zranění v přátelském zápase přišel světový šampionát. Kombinace Silvu ve středu hřiště. João Mario. Bernardo Silva. Ne. Dlouho to trvalo, než ho přišel podpořit Pereira. To už Tunisané měli balon.
dlouho se ho neužili. Tohle bylo zákrok o míč, takže tady se bude pokračovat dál. Carvalho. Bernardo už to vypadalo, že bude hrát na Antonio Lopeze, nakonec zvládl přenést na levou stranu. Mario Rui snad poprvé u balonu na levé straně, co nastoupil v úvodu poločasu. Ale kdo hledal touhle přihrávkou, to je otázka. Zvání se bude opakovat o pár metrů dále. Další problémy v rozehrávce brankaře Hasena. Ten dělá jakoby nic, ale už to je po několikáté. Samozřejmě není ideální. Portugalci naprosto zadarmo dostávají balon. Pereira. Pepe. Carvalho. Rui. Ten Silva vrací zpátky k Díazovi. Pereira. Tady je úplně volno pro Bernarda Silvu. Stále Bernardo Silva, ještě jednou zasekl, po druhé, stále Silva, jeho rána tyčka, ještě João Mário, tohle je tutovka, fantastický Hasenův zákrok a následně dorážka Bernarda Silvy. Končí nad brankou, tohle měl být třetí gól a Portugalci to vědí. To, že Bernardo Silvovi nepřálo štěstí v tom prvním momentu, to se ještě dá počítat, ale Mário to vyloženě zadrbal, lidově řečeno. Měla přijít Pumelice možná hned z první, místo toho tam vymýšlel s balonem, těžko říci co. Nabídl Hasenovi možnost vlastně mu dost výrazně snížit střelecký úder, až se pak stalo to, co se vlastně dalo očekávat, že João Mário trefil brankaře Hasena. Prováhaná příležitost. Vysané jakoby rýsovali nějaký trest v době vyrovnávajícího gólu. Slity, hezká kombinace, ale tahle rána střídajícího Malula úspěšná také není. Měl hodně súhlu, možná chtěl překvapit Antonio Lopeze. Tady ještě jednou ta šance Portugalců. Na Silvovi nejde upřít technická vybavenost, šikovnost, ale i ta jeho střela číslo 2 z téhle akce mohla rozhodně vypadat lépe. 10 minut za námi z druhého poločasu, stav zůstává stejný 2-1, když Portugalci měli už 2 obrovské šance. Ne, tady golem neskončili. Možná přijde z téhle akce Quaresma. Bernardo Silva znovu má hned 3 spoluhráče ve vápně, jeho centrale našel pouze hlavu obránce. Pereira, míč míří zpátky k Carvalhovi. Adrien Silva. Díaz. Adrien Silva přišel o balon, ale zatím tam je sám Khalifa. Musel se vypomoci hráči z druhé vlny, ale teď mu tam hezky nabíhá Sisi. Nakonec Khalifa hledal Ben Yusufa a to nebyla ta správná volba. Adrien Silva. Rui. Kdybyste chtěli potkat portugalské reprezentanty, tak můžete navštívit. Asi nechám ale později, tady je další přihrávka na João Mária, ale Benalouán si to pohlídal. Tady se nedostávají, on do bezpečí. Ale ne zas až tak nadlouho, tady je Adrien Silva, jeho tečovaná rána, končí v náruči Hasena. Mě to mohu dopovědět, Portugalci pravidelně před každou akcí reprezentační velkou navštívují barbershop Figaro z Lisabonu.
Měl jsem možnost ho navštívit, dokonce jsem měl štěstí, že jsem tam potkal Davida Beckhama. Velice známé místo, kde si fotbalisté nechávají upravit svůj účes. Mnoho z nich tam má samozřejmě vyvěšenou podepsanou fotografii. Moc hezké prostředí. A hlavně pokud rádi konverzujete o fotbalu, tak nazevníci s tím nemají vůbec žádný problém. Fanoušci se baví. Myslím si, že i ten druhý poločas, když jsme zatím gól neviděli, na pohled ukazuje to, že týmy už opravdu jsou ve finální fázi přípravy na mistrovství světa, protože už není kam couvat. Zasan lehce pokulává, viděli jsme ho tam, jak se nechalo šetřit. Tak uvidíme, jestli dohraje tenhle zápas. Nasadil jesličky Kalifovi. Rui. Carvalho. João Mario. Pepe. Rui. Jen Silva neměl moc času na to něco vymýšlet s balonem, ale i po té ztrátě o něj ještě zkusil zabojovat. Nevyšlo to, ale snaha se cení. Quaresma. Jeho centrovaný balon přetažený. Konec se bude Pereira, kdo se k němu dostane. João Mário. Okamžitě se otočil směrem k brance a byl faulovaný. A tohle bude další z pozic, která přinese určitě nebezpečí pro branku. A Sena, který teď bude muset postavit hodně kvalitní zeď. Ještě předtím ale střídání. Na hřiště půjde Manuel Fernandes a také José Fonte. Takže se dá očekávat, že jeden z obránců půjde dolů, buď Pepe nebo Diaz. To typoval možná na Quaresmu. Ale ještě předtím standardní situace a oba hráči se jen počkají na svůj nástup. Nádhera. Nebo ne? Carvalho se neraduje. Praporek je totiž nahoře, ale už to vypadalo na další exkluzivní nahrávku od Quaresmy a rozhodčí rozhodli správně. Carvalho byl v offsideu. Pravdu je to Pepe, jestli jsem dobře slyšel z úst hlasatele. Jméno hráče, který odchází ze hřiště, což by odpovídalo vzhledem k tomu, že nastoupí José Fonte. A tomu tak, pedánskou pásku přebírá Quaresma, který tak zůstane na hřišti. A je to Adrien Silva. Přepustí místo Manuelu Fernandesovi. Ano. Samozřejmě, že
více zkušeností má Pepe než Fonte, ale ten už to má také dost za sebou a tom, že Manuel Fernandes má také svůj přínos ve 32 letech reprezentaci, o tom také není pochyb. V sezóně jste ho mohli vidět i v České republice, když vezl Lokomotivu Moskva, střídal góly i z Línu v Evropské lize. V zápase v Olomouci, kde Zlín hrál své zápasy, se sice neprosadil, ale měl prsty v jednom ze střelených gólů. Na domácí půdě tam to bylo jenom o něm. Dal hat-trick při výhře 3-0. Celkově v téhle sezóně v součtu Evropské ligy a ruských soutěží 14 gólů, 6 asistencí. To je fantastická bilance pro záložníka. Teď ale on bude muset zapojit do bránění, protože Tunisané budou mít k dispozici standardní situaci, které se staví slity. Nakonec si míč vzal Málulo. Ostrý centr, Lopez musel hodně rychle z branky, vyboxoval ten míč, ještě malou centr a nakonec je to gól a praporek zůstává dole. Střídající Ben Youssef srovnává v 64. minutě na 2-2. Jsem hodně zvědavý na opakovaný záběr, protože Portugalci tam zůstali jako opaření. Fakhreddin Ben Youssef. V tuhle chvíli hrdinou Tunisanu. Ne. Všechno v pořádku, v offsideu byli Meriáš s Benalouanem, ale ty se do hry nezapojili. Ben Youssef si našel přesně ten prostor, který potřeboval. Nejprve se schoval mezi obránci a následně si našel ten balon za nimi. 2-2. Portugalci ztratili dvoubrankové vedení a mohou litovat svých nevyužitých šancí ve druhém poločase. Mluvili jsme o některých hráčích z francouzské ligy, kteří jsou i dnes na hřišti a v tuhle chvíli se potvrdil jeden dost zajímavý postup, protože Liverpool podepsal na 5 let záložníka Fabinha z Monaka, což je hodně zajímavý přestup a ukázka toho, že Liverpool i po prohraném finále Ligy mistrů má velké ambice a to posilování. Jeho řad je opravdu hodně rozumné. Naby Keita a teď i Fabinho. No, troufnu si říct, že jestli Liverpool udrží ten kádr z letošní sezony pohromadě a ještě ho bude doplňovat i nadále takhle kvalitními hráči, kteří mohou tím jenom zvednout, tak se dá očekávat, že Liverpool klidně může hrát v Anglii o titul. Mimochodem dnes byly v akci další týmy, které se zúčastní mistrovství světa. Jižní Korea v přátelském zápase porazila Honduras 2-0. Trefil se třeba Heung-min Son. Nigerie ta jen remizovala 1-1 s Kongem. Jediný gól Nigerijců dal Jules Ekong. Itálie vede nad Saudskou Arábií, tam se trefil Mario Balotelli, když tam se jedná o Saudskou Arábii, která se podívá na mistrovství světa. Italové přestřelili Saudskou Arábii zatím 14-2. Tady je střídání, Salvador Khalifa vychází ze hřiště, místo něj nastupuje Kailin Khalali. Ale abych to dopověděl a měli se ten výsledkový servis kompletní, tak druhý poločas začal v zápase Francie Irisco. Tam se v závěru první půle trefili Giroud a Fekir a Francouzi vedou 2-0. Mají také jasnou převahu. Alespoň tedy co se statistik týče samozřejmě. My sledujeme tento zápas. A vy se samozřejmě můžete těšit i na další přátelské zápasy na Nova Sport. Už v noci z úterý na středu, kdo z vás
bude chtít jít spát, tak se může těšit na představení Argentinců, kteří by měli plnit jasnou roli favorita proti Haiti. Zápas se hraje v 1 ráno. Málo přes 20 minut mají Portugalci na to, aby konec přece jenom tenhle zápas vyhráli. Měli to rozehrané, skvěle vedli 2-0, ale jak sami vidíte, skóre už se pohnulo ve prospěch Tunisanů. Když převaha Portugalců je jasná, 57% držení míče, 16-5 na střely, ale ten poměr střel na branku, ten je 5-3, což je samozřejmě ten problém Portugalců, protože veškeré projektily, většina z nich se neohrozila napřímo. Nejvíc asi mohou litovat Portugalci té spálené šance João Márii ve druhé poločase. Teď Bernarda Silvy mohl střílet z bezprostřední blízkosti, ale prováhal ideální moment, nechal Hasanovi možnost snížit střelecký úhel a následně ji trefil. Zase. Útok přes střed, ale tahle přihrávka, ta bude lapena Pereirou. Nádherná práce João Márii. Fernandes. Quaresma. Jeho šajtle, která měla najít Andrého Silvu, moc nechybělo, ale dobře tam zasáhla postující obrana v čele s Meriáhem. Quaresma opět ukázal, jakou má neskutečnou techniku a také fotbalový mozek. To byla nádherná přihrávka. No, teď to bude pořádný kotel při téhle standardce. Nasatel rozezvučil fanoušky. Tohle nápka se bude opakovat. Vesmův centr. Ještě míč míří zpátky do ohně, ale bude to jenom zákrok Hasena. Hlavička, kterou José Fonte poslal směr branka a neměla nové parametry. Na míč byl zámezí, Portugalci budou vazovat. João Mário. Pereira. Fonte Dias. Carvalho. Nádherná práce Ponání Ruje, který ale ještě bude muset zabojovat, aby Portugalci mohli pokračovat v této akci, což se nakonec nepovedlo. Dohrali Bernardo Silva, Cedric Soares půjde na plac. Stejně tak půjde na hřiště Gonzalo Guedes. Myslím, že dolů šel Bernardo Silva. A to João Mário, kdo se nám schoval. Ne, Ricardo Pereira, což samozřejmě odpovídá nástupu Cedrica Soarese. Každopádně, ať už tenhle zápas dopadne jakkoliv, tak Tunisko
posílá směr Belgie, kde je zdvižený ukazováček. No to nebude taková legrace, jak to je psané na papíře. Postoupit z té skupiny s Panamou a Tuniskem. Ještě může být hůře. A Youssef. Přenesení hry na pravou stranu. Ještě sklepnutí do středu pokutového území, kde číhal Slity, ale ten se nakonec k míči nedostal. Zákrok Rubena Díase. Bude balon pro Antonio Lopeze. Resma. Vidíme, jestli ten přesun na pravou stranu je nějakého trvalého rázu, nebo jestli to je momentální záležitost. Celý zápas byl nalevo. Nages. Táhl krok a udržel balón a také, že vypálí, ale nad. Ukázka toho, že ani Tunisko hodlá hrát na remízu. Nages natáhl své dlouhé nohy a div, že to neskončilo. Golem na 3-2 z pohledu Tunisanů. Záběry jsou hezké, ale už se nám něco děje na ploše. Sočí odpískal pro mě nějaký nedovolený zákrok. Ale hraje se hodně Portugalců. Carvalho. Fonte. No je zajímavá pozice, která ale neskončí golem. Své štěstí zkusil Guedes, ale nedokázal zamířit přesně. Další z ofenzivních variant do základní sestavy. 21letý křídelník Valencie. Respektive samozřejmě bude celý působil téhle sezóně ve Valencii jinak. Patřící PSG, odkud přišel, kam přišel z Benfiky Lisabon. Naim Slity dnes dohrál. Místo něj nastupuje Hassem Srarfi. Carvalho je neskutečně silný v těch soubojích, on ty nakopávané balony. Takový typ Patrika Viery, ovšem ještě s větším množstvím svalové hmoty. Skvělá práce Portugalců v defenzivě. No a teď bude pod tlakem Hansen, který si musel dávat pozor na dotírajícího Andreo Silvu. Teď už to máme ulehčené, protože na hřišti nám zbyl ze 3 jenom jeden Silva, to ten z AC Milan. Youssef.
Tunisané dělají to, co jim chybělo v prvním poločase. Dokáží držet balon. Golová porovnání Andrea Silvy s Badrím. Dresoval proti svému kolegovi aktivnější ve střelbě, ale na gól je to mezi nimi 1-1 a mezi oběma týmy 2-2. Teď budou mít Tunisané k dispozici navíc další roh. Oho, hezký kus techniky také z tuniské strany. Menaluan se málem dostal do šance, ale všechno to řeší Portugalci odkopem do bezpečí. Zde Fonte odkopil na roh. Mimochodem Italové s Saudskou Arábií hrají už 2-1. Ty zvýšil na 2-0, ale Al-Sherry snížil na rozdíl jedné branky. Takže Saudská Arábie kouše jakého favorita. Co Italové samozřejmě nejsou na mistrovství světa, tak to neznamená, že kvalitativně nejsou jiné než Saudská Arábie, což jste mimochodem mohli posuzovat i sami, protože Saudskou Arábii jste měli možnost vidět v březnu v přímém přenosu. Žádná velká fotbalová hitparáda to teda rozhodně nebyla. A mimochodem dlužím vám ještě jeden zápas Turecko-Irán 2-1. Irán může být také přímým překvapením. V 80. minutě João Mario přepouští místo Joaovi Moutinhovi. Jeden z nejpopulárnějších fotbalistů v Portugalsku za Cristianem Ronaldem. Také si samozřejmě srdce fanoušků získává tím, jak je skvělý fotbalista, ale také člověk. Teď má 10 minut na to ukázat své umění proti Tunisanům. Se nedohodli Portugalci a je z toho protiútok. Šálí. Znovu balonu. Jako dopředu se Portugalci pohlídají, když komunikace měla být rozhodně lepší. Diaz ten balon měl podle Fonteho pouštět, což neudělal. Portugalci mají za sebou šestici střídání. Jestli dobře počítám, tak na druhé straně ještě dvě mohly přijít. Narval. Přesná přihrávka. Hernandez poslal balon do zámezí. Jsem zvědav, jak bude Santos hodnotit tenhle zápas, pokud Portugalci nevyhrají. Do konce další šance Portugalců. Quaresma ještě zkusil zachránit ten balon na hřišti, ale
Nepovedlo se mu ani nahrát z té těžké pozice, ani dostat míč mezi tři tyče. Fanoušci vědí, že ať už je míč před bránou nebo takhle sůlu, že jakmile je u míče Quaresma, tak se může stát cokoliv pro toto napětí. Standardní situace pro Tunisko. Čas už se blíží 90. To byl jasný faul od Fonteo. Další minuta je pryč z časomíry, Portugalci se nemohou dostat z vlastní poloviny. Zkouší to tentokrát přes pravou stranu. Rodrigo Soares a jeho nákop. Quaresma. A je se odpoutal do svých strážců nebo ne? Soares, Quaresma faulovaný, ještě předtím, než Soaresovi došla přihrávka. Standardka pro Portugalsko, takový posunutý roh. Tohle Quaresma střílet nebude. Ale vytěžil z minimum maximum, tady moc více udělat nemohl. Pět minut do konce zápasu. Manuel Fernandes bude servírovat balon do pokutového území. Zadní tyč poslal balon, San vyrazil a bez toho rohový kop. Ještě předtím pravděpodobně budou muset přijít nějaké to ušetření. Mě zůstal ležet jeden ze stojících hráčů. Ale roh se nepovedl. Nebezpečná situace pro Tunisko. Vazování úrového praporkou, mezi tím ještě jedno střídání, odchází střelec z prvního gólu Badry. A nahradil ho s devítkou Kajči. Konec toho Tunisané celkem dobře vybruslili. Oni je ta remíza samozřejmě cenná, já si nemyslím, že by se nějak extrémně chtěli teď tlačit dopředu. Víš, že se budou soustředit na podobné výpady Portugalců. Carvalho. Soares.
Portugalci ale potřebují ten míč hnát dopředu, stříc Hasenové brance, což se nedaří. A ne naopak. Ještě by mohlo přijít ohrožení branky Antonio Lopeze, ale tahle přihrávka nevyslyšela dalšího náběh. Quaresma. Andrés Silva byl v offsideu, Quaresma to pravděpodobně přečetl. Fernandez. Quaresma. Jeho šajta trefila spoluhráče v offsideu. To už zbývají jenom 2 minuty do vypršení 90-minutové časové lhůty. Vypadá to, že z konfrontace portugalského tuniského fotbalu jdou, já jsem říct evropského a afrického fotbalu, jdou oba týmy na stejno. Na druhou stranu Tunisko ani po 35 letech nevyhraje na evropské půdě, nejspíš. Vypadá to tak. Tedy pokud se bavíme o těch zápasech proti evropským soupeřům. Je stále ale 1 minuta, která může vše změnit, plus nějaké to nastavení, pokud bude. To vypadalo, že Krejčí se poslal k zemi sám, hra pokračuje. Přes tou kombinací Portugalců. Tunisko bude vazovat. Tady jsou 4 střelci. Andrés Silva, João Mário. Po něm se trefil Anis Badri a Fakhreddin Ben Youssef. Jedna standardka pro Tunisko. Na centr si ale Portugalci pohlídají. 90 minut je pryč a rozhodčí nebude nastavovat ani vteřinu navíc. Jako v prvním poločase zápas končí po 90 minutách remízou. Trošičku se tomu diví portugalský trenér Fernando Santos, že se nenastavovalo, protože určitě bylo za co. Byly tam nějaké ty momenty, kdy se mohlo nastavit. Tady to vidíte, ale už s tím Portugalsko nic neudělá s tím výsledkem. Vedlo 2-0 po gólech Andrého Silva a João Mária, ale Tunisko dokázalo vyrovnat. Nejprve se trefil Badri, poté ve druhém poločase Ben Youssef a zápas se končí remízou Portugalska s Tuniskem 2-2. Další přátelský zápas, na něj se můžete těšit už v noci, z úterý na středu. A v akci tentokrát bude další z favoritů mistrovství světa. Argentina si vyzkouší kvalitu kádru 1 hodinu po půlnoci na Nova Sport 1 proti Haiti. Budu se těšit na slyšenou.